Tak, dámy a pánové, chlapci a děvčata, moji milí fotbaloví samurajové, máme před sebou Zajíce speciál, kde budeme sledovat po dlouhé době vlastně takovou radostnou událost společně s kolegou Vacínem, ve které se bude rozhodovat o tom, kdo s kým bude hrát v rámci evropské a následně také konferenční ligy. Včera to bylo drama pro hlavně pražská AS. Plzeň to urvala velmi v pohodě. To znamená na pána 3-0. Tady mi chodí ještě zprávy od některých účastníků případných. A tím, co Plzeň, čau. Dobré ráno, Volové, skoro poledne. Tak jedna. Pro mě ráno, pro ostatní na sebe už dopoledne. Okay. Někteří z nás si chtěli zrovna objednat v oběd, ale vole, nestíhám. Jak se říká hezky česky, nestíhám se ani vysrat. Ale... Kamaráde, já ani nesnídal. Pár cigaret a kola zatím. Pár cigaret. Tak, vyprávím, jaký to včera bylo drama. Vlastně 3-0 Plzeň, to drama nebylo, zaplať pámbu. A klobouk dolů před Plzní, která dokázala znovu projít třema kolama. To je potřeba říct, že to je dvakrát za sebou a to prostě není jednoduchý úkol, což si včera velmi zakousla Slávie a konec konců taky do jistý míry Sparta, protože na posnížení na 1-3 to bylo hodně nervózních, jako 15 minut. Hele, souhlas, no. Jako Plzeň určitě kredit, jednoznačně na druhou stranu, pojďme si říct, že ta její cesta do té skupiny nebyla z nejtěžších. Jo. A už loni do té ligy mistrů, oni vlastně jako prošli přes soupeře, který byli velice stravitelní, ale zvládli to, takže OK. Slávie, to je takový to, jak víš, že hraješ s týmem na úrovni prostě spodku první ligy český, vyhrál si první zápas 2-0 a můžeš si stokrát říkat, že to nebereš potaz a že to nemáš v hlavě a já nevím co všechno, ale výkon Slávie, já jsem na to ještě ráno tady koukal, byl prostě profesorský. Byl, vole, profesorský, byl bez nějakého jako ohně. Dostaneme se asi k tomu, co tam předváděl Ondřej Kolář a ze mě teda jako Igor Okbu před druhým gólem. Ale zvládli to, takže asi ne na chválu, ale jako splněný úkol, OK. Sparta, za mě nejtěžší cesta vůbec, co ona tou Evropou šla. A musím říct, že jeden z pro mě jako nejsilnějších zážitků na stadionu, co jsem zažil za poslední roky. I tou atmosférou a tím průběhem a vším to opravdu jako mělo koule. Jak na hřišti, co Sparta předvedla, tak v tom hledišti, jakože to mělo parametry, to bylo super, musím říct. A už jsem zažil jako věc, tohle fakt bylo dobrý. Jako. Jo. Souhlasím, byl jsem taky v hledišti. A musím říct, že jsem byl i v hledišti na Slavii vlastně před týdnem. A Slavia má fantastickou akustiku a vlastně na obou místech bylo vyprodáno a oba ty tábory jako fandili nesmysl. Je to skvělý, když vidíš ty narvaný stadiony a když se ti lidi baví tím fotbalem. Ale tak samozřejmě ten včerejší večer byl extrémně speciální pro Spartu, protože prolomila trošku to prokletí těhle, přesně tohoto typu zápasů, kdy já chci říct, vsadil jsem na postup Sparty tady z tohoto týmu jako jedinej. Furt všichni říkají, tak co, jak to dopadne? Já říkám takhle, gól dostanete určitě. Otázka je, kolik jich dáte. A ty si viděl a cítil jsi to, jak oni jsou silní na tom míči, jak vole nepanikaří pod tlakem, ty fréři to přihrávají klidně na malým vápnu skoro a vidíš, že to má smysl, že to je taková tiki-taka skoro až, ale trošku až příliš to vychladili směrem dopředu. Sparta měla trošku štěstí, offside, vole, dobrý, ale šla tomu brutálně naproti. Myslím, že zajímavá sestava, to jsme asi nikdo nečekal, tenhle ten typ sestavy. Ne. Možná personálně, ale ne třeba Jana Kochtu vlastně jako na křídle, byť ono to bylo takový hodně falešný křídlo, ale to je ono, no, já jsem to člověka psal, myslím na Twitter, se Brian Priske a jeho tým tomu jako hodně pomohl, tím, jakou zvolili taktiku a
jak vlastně o tom, že se skakoval jako do středu pole a tím pádem Dynamo nemělo v tom tý záloze takovou převahu, jakože fakt Spartě se to sešlo vlastně všechno. Jako. Samozřejmě potřebuješ vždycky trošku štěstí proti takhle solidnímu soupeři a jasně Dynamo dostalo 4 góly, ale furt to je prostě vysoká kvalita a potřebuješ, aby jako něco šlo trošku s tebou a Spartě se to včera fakt jako sešlo všechno. Ale jak říkáš, no, oni prostě tomu šli naproti a je to zasloužený z mého pohledu. Není to jako šťastný postup, je to za mě jako zasloužený postup lepšího týmu v tu chvíli. No. Jo, úplně s tebou souhlasím, bylo to naprosto zasloužený, vydřený vlastně a tím pádem vlastně to nelze než přát. Spartě pořád se mimochodem ještě nelosuje, my se k tomu začneme věnovat, až se nějakým způsobem začne losovat. Ale chtěl jsem říct, že vlastně ta atmosféra na té Spartě, že bylo vidět, jak ty lidi jsou, jak ty Spartani jsou nadržený. Jo? Že na ty Slávy je přece jenom trošku větší zvyk a byla vlastně povinnost postoupit a vůbec to nechci jako zhazovat, jako ty lidi tam mají, má to ten drive, ale včera na té Spartě to byla jedna z takových těch nocí, kdy chápu, že v těch Spartanech se jako splnil ten sen, vole, už tomu asi moc lidí taky tam nevěřilo, pak to tam začalo padat, pak na 3-1, chvíli to vypadalo hrozně, pak na to 4-1, kde teda ten Olatunji potom, co tam je celý zápas, tak najednou dá frajerovi vlastně 2 metry na 5 metrech. Fantastický. To obráce, ty vole, to bylo baroko, jako, že to jsem si říkal, jak bych tam byl já, ty vole, jako, že to fakt... To ten Olatunji, že jako už předtím mi přišlo 10-15 minut, jakože trošku dropnul s tím výkonem, že tam postrácel pár jako lacených balonů, jsem si říkal, tyhle, tak toho Priska musí jako sundat. A zase jo, necháš ho tam a on to je prostě, podle mě, on je teda ještě jako hodně syrovej, jo, ten Olatunji. Ale ty vole, dal ti důležitý gol v prodloužení s Kodaní, teď ti dát, jo, prostě má ten faktor X, ty vole, jakože ho tam prostě necháš na tom, že ještě, i když třeba už tam výkonnost není taková, tak ho tam prostě necháš, že víš, že on ti to může změnit jako ve vteřině. A to je přesně ono, že máš prostě zápasy, kde se ti to fakt jako prostě sejde. No a to byl ten případ včera. OK. No, Ondřej Kolář, ještě rychle, než začneme losovat, pustil 2 laciný góly, o tom se netřeba bavit, oba dva měl mít. Gólman na jeho úrovni by oba dva by měl mít. Jakože jeden jako úplně minimálně. Ale pak chytil... Ale pak chytil 2 velké šance za stavu 2-0 a 2-1 vlastně. Takže co s ním? Protože chytil pak 2 góly vlastně. Ono se to do těch sestříhů moc nedává. Ale vlastně to mohlo dopadnout daleko hůř, řekněme, jeho vinou, ale pak taky jeho vinou ne. No. Tak my jsme se o tom bavili z hodou okolností, že jo, před tím zápasem. Tak je na čase vlastně a je to pro Jindra Trpišovského už fakt do prdele zvednutý prst, že kámo, what the fuck, jako. Jak velký průser to mohl být včera pro tu Slávy? No to mohl být jako kolosální průser pro Slávy, by tady to jako nezvládla. Hele, no z toho, jak trenér Trpišovský po zápase mluvil, a on přesně jako říkal, jo, já vím, vole, že on tam jako pak chytil, vole, 2 góly, ale prostě tady ty dva nemůže dostat, bez toho jdu na to. Že já jsem se tady doma chytal v Karviný, nebo s Karvinou doma v neděli, nepřekvapilo by mě, kdyby šel Aleš Mandous. To se týče Koláře, hele, gólman ve Slávy, ve Spartě, to bude mít vždycky jako trošku těžký, že jo? Protože těch strat tam nejde tolik. V Evropě samozřejmě v některých zápasech ano, ale ne vždycky. A každá chyba je hrozně vidět. Jo? Teď taky třeba nebavíme se tolik jako o Vindálovi. Sparta hrála 4-1. Ale Vindál tam ty vole jako podržel. Tam ten jeden save byl jako úplně fenomenální. A kdo ví, jak by to bez něj jako dopadlo. Jo? Ale vyhrál se 4-1, tak vlastně ten golman třeba nedostane úplně takovej kredit, jaký bys z mýho pohledu měl. Ale naopak, když něco jako dojebeš, tak je to vlastně obrovsky vidět. A Ondra Kolář prostě není jistý z mého pohledu delší dobu, nebyl jistý v Jablonci, ten gol taky asi nemá úplně čistý svědomí, že jo, při té remíze. A je to těžký, jo, prostě opravdu máš jako za to vedou 4 střely a ty prostě nemůžeš jako udělat chybu. A vlastně, když ty něco chytíš, tak se to od tebe jako očekává, že bys to jako měl chytit vlastně, že to není nějaký extra přidaná hodnota. No, ale aniž bych se chtěl zastávat, já si myslím, že Slávy měla být bráně jako by úplně jinou kvalitu, než má. A z mého pohledu i než je třeba Aleš Mandous. Ale a mluví se o tom Mokinským. Výhodově ano, nevím, jestli teď ještě by na ní nebylo jako brzo, se přiznám, na tom jdu. Jako nohama je výborný, takže tím on by jako splňoval to, co vlastně Jindra Trpišovský a realizák jako chce, ale myslím, že on ještě potřebuje nějaký zkušenosti. Ale jen hoši, druhý go, co dostal Slávě, podívejte se, co tam dělá Igor Chokbu. Na jeho chování před druhým golem. To ty vole, jakkoliv je dobrý, jasně OK, tohle vole.
ten tam běží, vole, někam na žižali, ten tam prostě hlídá jako vzduch, já to vůbec jako nechápu, jo. Samozřejmě, go Koláře, jasně, má to jako mít, ale ten Okbu, vole, to jeho chování, to je, vole, jako čistá katastrofa, to prostě nemůžeš udělat, vole. Ten by odsouval, ty, vole, až někam, vole, na Ukrajinu z toho Polska, kdyby mohl, jako. Bez nějakého smysl, jako. Kam ten frér šel? Viděl jsi to? Viděl jsem to, no. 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 OK, jsme tam, respektive oni jsou tam. Když jsem tam včera seděl na té Spartě, jak jsem říkal, ty vole, jak by krásný bylo, kdyby jsme tohle zažili s Baníkem zase za nějakou dobu. Pravděpodobně jsme od toho ještě relativně daleko. Finále Evropské ligy bude v Dublinu, což je super místo jako na dobrý zážitek. Musím říct. Byť teda musím říct, že Irové, ty vole, to je parta. Když mám s nima natáčení za sebou a všechno, tak to jako samorosti, ne? Když to člověk pozná blíž ten národ, tak to je fajn, jak fakt najdeš ty stereotypy těch různých národů. Nic. Láďa Krejčí říkal, nebo takhle, pojďme si představit systém losování. Sparta a Slávie spolu nemůžou skončit v jedné skupině, je to tak? Nemůžou. OK. To je vlastně jakoby to nejdůležitější. To je to hlavní. Kdo v jakým je jako koši. No. Slávě druhý koš, Sparta třetí koš a pak je to vlastně otevřený a uvidí se, jak to tam bude postupně padat. Nevím, jestli ty koše nakonec jsou takový, jak vlastně byly tady na tomhle tom. Ten první koš je samozřejmě nejatraktivnější. Je to aktualizovaný, souhlasí to. Yes. Jo, OK. Jo, souhlasí. Paradoxně mi přijde, že je pro Spartu lepší být ve třetím, než pro Slávii v tom druhém koši, protože když vidíš, na koho narazit nemůžeš a na koho narazit můžeš z toho třetího, tak ten Brighton, vlastně... Ten Brighton, to je normálně vražda se třetího koše. Jako. No. A zase víš co? Zase dojdeš v takový tý debatě, vole, jak potom posloucháš a já to jako chápu, jo, že ti říkají, na Spartě ti říkají, chcem Leverkusen, vole, na Slávii, chcem Liverpool, ty vole, já prostě na to koukám jinak, já chci ty největší šety, co tam jsou, pokud možno, a chci jít prostě daleko, jako, nechci si to užít na Liverpool, dokud tam půra, vole, jako, víš? No, měl jsem to jako další téma, že v doprdele, what the fuck, vole, že jako, že já bych chtěl kluky z Leverkusenu a vole, West Hamu a vole, ať sem přijedou, jako, a ten Liverpool. Do prdele, vole. Když chceš vyhrát, ne ten pohár, jako počkej si na něj do finále. Tam je pak můžeš porazit. Ale že jako, já tohle to nikdy nechápu v tom fotbale, jak vždycky ti kluci se tam dostanou a pak tě hned vypadnout. No, ne. Víš, jako, že to tak, jestli si tam chceš zajet podívat, tak tam jeď, vole, jako ten, vole, jako turista a sni, jo. Ale jinak v tom poháru mě jako jednak jde o prachy, jde o prestiž, daleko lepší, jak Liverpoolem vypadne ve čtvrtfinále. Jasně, a nikdo neříká, že by Slávie nemohla s Liverpoolem nějaký body uhrát, chraň Bůh, Sparta s Leverkusenem. Ale přece jako ty si chceš dát největší šanci, aby se došel co nejdál, tak to s Liverpoolem dej pak v nějakém čtvrtfinále, ty vole, jako, víš? Přece, nebo z mýho pohledu, jako, no, nevím. A navíc taky koeficient, důležitá věc, která vlastně jako už ťuká na dveře. Ještě než už se to pomaličku schyluje, ještě než začneme, tak mám tady dvě fotky, které jsou takový zajímavý. Ukážu ti je. Brian Priske včera měl velmi... I na Ondry Kasíka se dostalo. Tohle je jedna z nich a tohle je druhá z nich. Nevím, jestli pak byla líbačka. Ale jako zdálo se mi, že k tomu je relativně blízko. Tak jestli tohle už nebylo za hranou, jestli bychom neměli znovu o tom diskutovat, že to bylo třeba Kuchtovi nebo Kasíkovi příjemný. Ty vole, jako můžeme se Kácky někde zeptat samozřejmě, není, myslím, že nám o tom jako povypráví klidně, že to není problém. Tak on si to dal sám na Twitter, takže tomu se to asi líbilo, nevím, co to na to žena. Ale počkej, teď se mu to možná líbilo, v pondělí se mu to ještě bude furt líbit? To nevím, to je samozřejmě ta otázka. Ještě chvilku dotéct, jako. Přesně, protože se nemohl hned rozhodnout. Tak, nasazují se kluby asi do těch košů. Jasně, máte pak 24, takže...
Já bych tady, jestli můžu vyjádřit jedno přání, jediný vlastně, který v tom losu mám, přeju si, aby Sparta nebo Slávy dostala Rangers. Nikdo to nechce, z logiky věci, samozřejmě je tam nějaká historie, jak si obou těch klubů a Rangers. Já chci, aby Sparta nebo Slávy dostala Rangers a nakopala jim prdele. Ať jeden nebo druhý. To je moje velký přání. No, byl by to asi vyhecovaný zápas, ne? Jakože. Jo, říkal jsem si vlastně v jakým ohledu víc, jestli z pohledu, jako kdyby tam byla Sparta, tam byly, že jo, nějaký ty rasistický děti, vole, a tedy. No a samozřejmě Slávě, tak tam se jako vůbec nebavíme, byť Kamara už je pryč, ale tak jako myslím si, že by to bylo pěkné. Furt ještě. Ale zase věřím tomu, že by je prostě umlátili. Jo, ano, ano, ano. Ale tak víš jak, ta historie těma klubama, fanoušci a tedy. Jakože proč se jim trošku nepomstí, na to, že jsou to jako naprostý opaty, který by obě SK přehli. Dneska je v Anglii, dneska je poslední přestupní den? Ano, jenom v Anglii, hele, velký ligy všechny to mají. Myslím, určitě Německo, Itálie, Španělsko, myslím, že to mají dneska všechny. Mají to nějak jako časové odstupňovaný, ale dneska se zavírá. A nejenom to, zavírá se i podle mě spousta dalších jako velkých lig dneska, no. Jakože Holandsko, myslím, a ty severský taky mám dojem, že. Dneska je ten konec. No. Čechy ještě ne, Češi mají do příštího pátku. To je zvláštní, že generalita mnoha klubů se teď vlastně jako vysjela, přičemž jako určitě mnozí ještě zavírají různý přestupy. Co se dneska čeká jako za největší možná jméno, které by mohlo padnout? Máš to zmapovaný? Přemýšlím, jestli tam je nějaký... Tak řeší se Sofian Amrabat, což vlastně jeden z klíčových záložníků Maroka, že na mistrovství světa v Kataru, který je ve Fiorentině a už nějakou dobu netrénuje s týmem a snaží se vydupat přestup do Manchester United, tak to je něco, co by se mělo udělat. A Palíňa, takový pičusák, vole, co nám dal gol, nám Arsenalu o víkendu s Fulhamu, tak tam jako se řeší Bayern. To by bylo taky za velký peníze. A samozřejmě João Felix, tam je otázka, no. Tam prostě klasicky Barcelona, že jo, znáš to, vole, furt se nakupovat, ale nemá, vole, nemá děngy, nemůže, vole, ale furt chce hráče jak šílenci. Takže tam je taky varianta, že když zase najdou nějaký způsob, jak to vojebat ve Španělsku, aby ho mohli jako zaregistrovat, tak si představit, že ještě to. A v rámci ligy český máme ještě do příštího pátku, ale na Spartě bude nějaký pohyb 100% dovnitř ven, ale na to ještě bude asi pak příležitost si říct. To se neřídí jako neškem česká liga. To mají do příštího pátku čas. Tak začíná se losovat, ale v tuhletu chvíli by vlastně asi měli se nejdřív rozlosovat ty první kluby, takže to vlastně není zajímavý, to je úplně jedno, kdo bude v jaký skupině. Vůbec jako první šel West Ham. Může hrát Sparta s West Hamem? Častá otázka. Jo, může. Je to ošetřený, může. Ale co jsem pochopil na Spartě? Je to jeden majitel, jasně. To jsem se čel s klukama na Spartě, jako s PR týma, tak oni by teda hodně chtěli jako Leverkusen. Samozřejmě přijde ti Hožan, přijde ti Matěj Kovář, jakože si myslím, že to by bylo jako pěkný. Jo? Možná už i šik? Nebo jak je na tom Páťa v tuhle tu chvíli? No, ty bláho, v říjnu by měl být zpátky, takže teoreticky třeba na jeden zápas, yes. I když ty vole, ten Leverkusen udělal toho Boniface a ten šik, to bude mít těžký, kámo, do té sestavy zpátky. Ten Boniface, to je zvíře. Vypadá to tak. Ten Páťa bude. Mohl by Birmančevič hrát proti Toulouse? Zajímavý dotaz. Upřímně se přiznám, že nevím, jak je to ošetřený v té smlouvě o hostování, který Sparta má. Dovedu si představit, že ano. Co říkáme na to, že první krát jsou dva slovenský týmy ve skupinové fázi. Trnava a Slovan, který dostal na prdel hrozivě 2-6. V poločase to ještě vypadalo jak štaš, ale pak se to rozjelo. Ale tak obrovský úspěch, takhle, za mě Slovan asi tam, kam patří, ale pro Trnavu velký úspěch, ne? Že to jsou dva jiný kluby. Slovan je klub složený z nádeníků v uvozovkách, protože tam nemá svý hráče. Zatímco Trnava jde trošku jinou cestou. Jo, já jsem třeba čekal, nebo víc jsem věřil třeba v Dunajské Středě, jako s Adriánem Guou, a ty to dodrbali, ale Trnava jako pro Slovensko super. Hele, tam mají pěkný stadiony, ty vole, na tom Slovensku. Jako lidi tam moc nechodějí, jasně, OK, ale tady to jim může pomoct, no. Jakože pro ně dobrý. By Slovan samozřejmě nebylo to ono v těch předkolech, jakože. Asi.
Je to tak, jak píše Marty? Sparta bude ve skupině A a SKS ve skupině C? Já se musím přiznat, že já jsem si konečně ten los nepustil, upřímně. Tak já si to pustím teda. Ne, oni teď rozlosují, já to sleduju taky zatím po očku, protože rozlosovali... Oni losují prostě čísla skupin a první týmy z prvního koše. První tým. A to no, takže si myslím, že to ještě daný úplně není. A tady Rangers Cčko, takže pojďme Sparta nebo Slavia do Cčka za Rangers. Pojďme. Co ten Ekvádorec do Sparty? Yes. Psal to nějaký ekvádorský novinář, ověřoval jsem a je to opravdu tak, že to je velmi blízko dotažení. A vlastně fanoušci Sparty se po letech možná zase dočkají jako pravýho beka, ze kterého budou mít pocit, že je to adekvátní hráč pro Spartu. Ale abych se přiznal, nesli jsem ho, protože to je vlastně relativně čerstvá zpráva, nesli jsem ho ještě nějak víc jako nakoukat, ale Sparta poslední dobou se v těch přestupech docela trefuje, takže zajímavá věc, ekvádorec, ty vole. Zajímavý. Leverkusen ve skupině H a tím pádem máme rozhozený první partu. Slavisty se moc neviděl se vyjadřovat, co by vyloženě chtěli, ale jsou tady v té druhé skupině, kde je Sporting, Slavia, Ren, Olympiakos. Co je... pak je tam Marseille, samozřejmě. To si myslím, že by byl skvělej, jako zajímavý, atraktivní soupeř. Karabach to už... To Ren je fakt jako dobrý tým a tam by mě ta konfrontace s tou Sláví zajímala, protože jako co se týče nějaký síly a fyzický připravenosti, jak to Ren je tak nabitý, že by mě zajímalo, jak by Slávie v tom jako obstála. A? Nazdar. Nazdar, Roši. Tak tu mikinu si rovnou sundej, ty vole. Stejně chceš být s náma. Co to je Ferrari, nebo co to je? No, blázinec, vole. Blázinec. No, tak Kubo, nějaký tvůj rychlej tip na to, co Slávě dostane v tuhletu chvíli za tým? Já souhlasím s váma, co jste říkali, že vlastně nechápu moc prostě přát Liverpool vlastně, když by to byla asi jednostranná záležitost, takže spíš něco jako hratelného, no. Co dostane? Já nevím, většinou to, co si přejou, se moc jako nestává, takže to, že Liverpool úplně nečekám, ale nemám tady před sebou ty kluby, který můžou dostat. Nicméně, jak už to tady říkali, ty koše jsou jako dost jako nemilosrdní pro ně. No. Kdyby to byl ten Brighton, tak by to možná byla horší varianta než ten Liverpool pro mě herně, teďko aspoň. To jo. Ale tak Rangers a Slávě nebude. Půlka pryč, takže ještě musí hod Sparta. Rangers a Betis ve skupině C. Znamená, že... No. Slavia se pomaličku blíží. Hratelný. Sporting, v tuhletu chvíli vytažený. Ten jde... S Atalantou. To je blbá skupina, vole. To nejsou kdo ví, jaký jména, ale tak silný týmy, vole, že... Do Dčka už nechceš, to je pravda. No, ne. Že na první pohled to není super tahák, ale jako s Atalantou fakt... Jako... No... Nebo papírově samozřejmě. Jako. Lask. Rakouský Lask určitě taky vlastně nechceš do skupiny, ne? To je fakt jako, že na to nikoho jako... Ale jsou hratelný. Jsou hratelný, no. To je jako, že... Koši za mě jako jsou velice hratelný teda. Se usmívají v Lasku, že mají Liverpool. No, tak jako, to že... jsou přesně gumy, co si myslí, jako, že to je vlastně pro ně super stále s Liverpoolem, no. Tak teoreticky by to byla dobrá skupina pro Spartu v tu chvíli. Yes, může být, ale já bych to Spartu jako... Ty jsou hodně dobrý, to bude hodně těžký. Rendek Villarreal. Villarreal to už tady byl tolikrát, ne, to už nikoho nemůže ani bavit ten Villarreal, ne. Všichni viděli milionkrát. Tak Slavia, teď už poslední dvě. Leverkusen a nebo AS Řím. Tak Slavia. AS Řím. AS Řím. Mourek.
No, takže co? Mourinho. No, těžký, ale tak víme, jak ty taloši občas, byť je to Evropská liga, ani to konferenční, víme, jak ty taloši k tomu občas přistupují a myslím, že to je pro Slávy spíš přátelný soupeř. Že bude to Ogbu, potráví tím fotbalem, co hraje. Ogbu versus Lukaku, uvidíme. Ty vole, to jo, teda jako. To bude mordovačka, vole. Bude dvě těžký váhy, na to se těším docela. Ty krávo, no to je fakt, ty vole, to je fakt. Ale jenže Lukaku obránil jeho Hovorka, ty vole, jako, který byl poloviční proti Ogbuovi. Ale jako dobrý soupeř pro Slávy. Podle mě jako se s ním dají udat body, protože ty Italové jsou fakt takový, jakože... Tak ty to budou hrát jakoby na patce, že jo, jak oni hrávají. A to ty Slávy může jako vyhovovat, jo, že to pro ní může být dobrý soupeř. Ale samozřejmě těžký. No a hlavně jakože do Říma si každý rád zaletí, taky ne. To je hezký výlet. Víš, že když už chceš s klubem někam jít, tak ten Řím je... Tak lepší než Karabach. I když jako stadion má teda AS Řím pěkně hnusný, jako to je... To je vlastně jako díky tomu, že tam neprší, že jo, tak to mají otevřený, ne? Tam je atletická dráha. Nebo... Myslím si, že ne. Ale hezký není ten stadion teda. Je to donekonečná pozvolna táhnoucí se tribuna, ne? Na Olympic, no, podle mě je na stádiu Olympico. Podle mě je tam? Podle mě tam jo. Je. Tak že jo, já si taky mám v hlavě, že tam je že tam je to. Tak taháme třetí partu a tam jako první defa. Takže West Ham, Olympiakos a Freiburg. Takže West Ham to nebude pro Spartu. Ne. To Cčko, já tam vidím to Cčko, mi to přijde jako pěkná. Hele, no, Brighton je pryč. Tyhle, to je hnusná skupina, ty vole. A jak s Marseille Brighton, vole? Tam nechceš. To je blbý, vole. Tak už se tam ani nedostaneš. No. Teď by to, ty vole, já bych to Cčko na ty Rangers, ty vole, Spartička, co? Děti do boje, vole? Tady někdo psal pár mrtvých. Jakože nejel bych jako se Spartou. Máme tam, Rangers. Vole. Paráda, vole. Jsou tam. Rangers. Ty jsi Sibila, kamaráde. Tak to je ostrý. Ale kamaráde, to jsou 4 až 6 bodů. To je 4 až 6 bodů v kapse. Takže Rangers, Betis a Sparta. Yes. Betis je blbej. To spíš řekne Duba, ale Betis je blbej. Ten dělá problémy i Real Madrid na toj Spartě, takže Betis bude nepříjemný. A v čem je tak těžký Betis? Hele, prostě je hodně, no tak fotbalový soupeř, já nevím, jak to, jsou strašně aktivní. Real většinou má problém s těma, kteří hodně presujou, kteří ti nedají moc prostoru a já jsem snad jako dlouho si nepamatuju nějaký zápas Realu s Betisem, kdyby třeba jasně přejel, jo, to spíš byly zápasy, kde Real ztrácel, takže nevím, jestli třeba i ta atmosféra pro ně, jestli tam ty fanoušci jinde udělají nějakou pekelnou atmosféru, ale herně byl Betis vždycky jako nechutný takový soupeř, no. A v poslední době, já teď nevím, z Lavitiny tu jejich soupisku, ale měli i zajímavý hráči některý, jo. Takže myslím, že tam zrovna byl Hector Bellerín z Arsenalu, jestli si to dobře vybavuje. No. Yes. Takže jako oni uměli zlákat i dobrý jako kluky do toho týmu, takže jako obecně, jako si myslím, že španělský soupeři tím českým moc jako nesedějí. A je to super v tom, že tady prostě podle mě ten Betis nebyl, ne, v Praze, že se prostě asi tam dostane jako jiný tým, jako dobrý, jo, jakože za mě, jako pro Spartu tím jako velmi dobrá skupina, protože Rangers jsou prostě dementi, že jo, si dvaká nepřihrajou, ale a můžeš, když nedostaneš teda nějakou vraždu z toho čtvrtého koše, tak máš jako reálnou šanci jako se bavit o tom, že bys klidně mohl jako prolézt do té jedné fáze, no. Takže za mě dobrý. Bellerín, přesně jak si říká. Ty vole, Tiraspol. Ty vole. No a to je pro Slávy asi OK. Světil koše. To je. Pro fanoušky hůř, bohužel, ale hratelný asi jo. Prosím? Jo, skvělý, já vám tam někoho pošlu. Už si pro tebe přišli, jo, tady nemístní řeči, vole, a podrývání, šerif, vole. Tady... Šerif, no, přesně. Už mi klepou na dveře. Tak já na chviličku se vzdálím, ale ty Tiraspol nechceš, to je přesně takový to, že na to se nechceš dívat, nechceš tam jet, vole, nechce tam jít vlastně nikdo. Ale je můžeš ten... udělat. Ale můžeš udělat. No, ale jako... Můžeš. Pro fanoušky, vole, jako výjezd, vole, ty Tiraspol, to není moc, vole, pěkný teda. Mm.
Ale zase je to hratelný, jakoby, no. Zase je to soupeř, který se dá porazit, který se dá vyřadit, ale je tam na výlet úplně nechceš. No. Tyhle ten Leverkusen má Karabacha Mohode, tyhle, to se narazujou, ty vole. No a tahle ta poslední jakoby parta, že jo, to je samej řek v úvozovkách, Atény a Panathinaikos, Rakov, Częstochowa, ty tady dlouho nebyli Poláci žádný, ne, že to by mohlo být zajímavý derby. No když tak byla Legie, no, většinou, spíš. No. Ale tam je ten Haken, hoši, tam je ten Haken, vole, to by se na Spartě probudili nějaký starý kostlivci, ty vole, jako. No co je tady z těch jako z cíhletý jako odporný party ze čtvrtého koše zajímavý a ještě hratelný? Tak no, hratelný je Lecos. Zajímavý za mě jak je fakt ten Haken, no. Haken a ty vole, to Servete, jakože. A to nechceš dostat Panathinaikos, jako jo, to si myslím, že nechceš úplně. To je, by byl asi nejtěžší soupeř, si myslím, možná. V každém případě už nedostane ani jeden náš tým Bačko Tapola. A ty by byly nechutný. Kámo, ty by byly nechutný, jako ty vole. To přesně jako, to jedeš někam, vole, na konec světa, jako, a to si myslím, že je dobře, se jim jako vyhnuli. Tohle je asi nejtěžší skupina, ne? Jako na první... Ajax, Marseille, Brighton, AIK? No. To je těžké. To je... Jako, To vypadá za mě jako skupina smrti. A Sparta Aris. No, tak to je skupina, ze které by měla Sparta postoupit. Pojďme si to říct úplně upřímně. Limassol, který vyřadil Slovan. Yes. Jakože dobrá skupina podle mě pro fanoušky. Jako na pojištky. A měl by si to zvládnout. Měl by si postoupit z té skupiny. Rangers, Betis a Limassol. Mě to trošku spíš připomíná, kdyby to byla skupina té konferenční ligy, než jako já bych čekal možná i jako jiný soupeře jako v evropské lize, no. Jo, chybí ti tam jedno jméno, viď, jakoby. Ale jak jsme říkali, na postup dobrá skupina. Jako to jo, to určitě. Jako tady musíš postoupit, tady prostě, nebo jako musíš mít ten cíl, že chceš postoupit. A ne tady alibisticky pak jako něco, že... Počkej, třeba Sparta postoupí do konferenční ligy, to už tady jednou bylo. No to postupoval Pavel Vrba, ty vole. Ten postupuje opatroníš, vole, jako jedinej, vole. Že zdravíme. Rakov mimochodem je ze hry pro Slávy, takže pojďme se podívat, co tam je dál. Ten pana Trenekos, to bych tý Slávy nepřál, ty vole. Plus. No. Kamaráde. Liverpool, Lask. Toulouse. Taky těžké. No. No ale nejhorší je to Bčko. Asi. Panathinaikos. Dobrý. Hekena nebo Servet? Tak to asi radši ten Servet, ne? Jakože na postup a... No ale já třeba spojedu, jako spojit se fanouška Slávy, jak bych byl, bych radši ho do Švédska, než do Švýcarska se podívat. Ale tak jako tak to bude jako hratelný i pro to Slávy ta skupina. Myslím si, že Boba budou mít skupinu, kde musí postoupit, nebo když je postoupí, tak to bude jako... Musí to mít za cíl. Servete, Slávy, no. Tak oba ty týmy by vlastně měly vylézt a říct, vole, prostě náš cíl je postup, protože na to mají na to a i ty skupiny jim jako hrajou do karet. Spartě podle mě o kousek možná víc. Protože ta Sparta reálně může jako... S tím Betisem třeba si to dát i o první ta Slávě, samozřejmě uvidíme, jak bude vypadat jako to AS, ale oba by to měli zvládnout. A myslíme postup, jo? Nemyslíme postup do konferenční ligy, to znamená, že skončíš třetí, ale na bodama zazíka na vestě a propadne se někam vole dolů a budeš tvrdě, jak si postoupil do jarní fáze. Jako. No, tak je to jakože Řím, Šerif, Šerif je takový otazníček, ne? Asi pro nás jakoby nejvíc. Jaký je Serve Ženeva? Velmi hratelný. Jakože ty švýcarské kluby šly nahoru, ale prostě Young Boys jsou tam podle mě jako jedni a Servet by měla Slávě zvládnout. Tyho, jako.
Zase i ten Šerif měl by hratelný, nedávno s ním hrála Plzeň, ne? Přece když šla do Ligy mistrů. Jako od té doby, jak moc se třeba nakoupili hráče, ale i Slavia má nějakou historii v pohárech a jako, jestli chtějí prostě si nějak jako tu, ten vyhlas udržet, tak musí Šerif jako zvládnout. Zase pravda, že jsme ale už nějakou dobu neviděli nějakou jako konfrontaci Slávy jako s nějakým opravdu jako silným týmem, ne, jestli se nepletu, tak ty dva Ukrajinci, teďkom předkové, to byl balast, že jo, no a oni ta skupina, tak tam to úplně nedopadlo, vole, z Balkany, Kluží a těma Turkama, že jo, takže taky jako otázka, no, ale mělo by to být hratelný pro Slávy, 100%. A pro Spartu odvážně. Na druhou stranu, když jsme viděli ten dvojzápas s tou Zorjou, hlavně teda tu odvetu, když jsem viděl ten sestřih, tak to ve mně teda zase moc jako jistoty nevzbuzovalo, no. Co tam předváděl Kolář a co třeba i ta obrana vymýšlela, to bylo trošku zřejmě. Slávia byla extrémně jakoby nervózní z toho, aby to dopadlo. Že bylo to, vem si, jak co hráli doma. Že vlastně jim to vůbec nešlo, že oni cítili ten, já vlastně jako bylo naprosto zřejmé uvnitř toho klubu, že tam je brutální tlak jakoby na ten postup, aby to dopadlo, aby to neskončilo a možná i proto je to trošičku jako svázalo jak doma. Oni si to zachraňovali 80. plus. Yes. Bylo 0-0 pořád. Jo. A teď to zachraňovali taky, že jo, v 83. jako na 1-2, že jo. Takže myslím si, že teď už budou hrát zase trošku jinak, když jsou v té skupině, že to jakoby spadne. Mělo by. Viděli jste tu skupinu toho Leverkusenu, ty vole. Ty dostanou nějakou medaili, ty vole, za 5000 nalítaných mil, ty vole. To je hrozný. Skupina Leverkusenu je Karabak, Molde a Haken. Haken. Oni jsou tam jako u toho severu, jo, ale ty vole, to je taky skupina na hovno teda pro mě, vole. Tak to je krásně postupová skupina, viď? No to ježiš mankote, to musí být. Jakože když máš permici, tak to asi někomu necháš, když vyloženě nejseš milovník, jako úplně jako, že tak jako neprodáš to moc dobře, ale prostě postup máš jakože skoro jasný asi. Yes. To tak. No. Co mi teďkom? Teď se bude čekat na konferenční? Ta se osuje podle velká mě, hele, jestli se Petuš 14:30 dokonce až. Tam je jako velkou pauzu, tak oni musí, že ty jedni strajdové byly z toho sálu, ale tam ty druhý strajdové. Takže myslím, že tam je, že to je 14:30. Mám dojem, že to je osuje. A to je takový, jako že aniž bychom to chtěli nějak umerňovat, tak je to prostě konferenční gala. Takže jo, 14:30. Jo, jinými slovy nevydržíme. To si sám o čem bavit můžem. No, zase jako, no, yes. Je to hodinka, než se začne. A pak je to dalších 40 minut. Že i na slovenský kluby bychom případně vydrželi. Ale 8. září tady vidím, začíná mistrovství světa v rugby. No. Tak kdyby náhodou někdo měl lístek na úvodní zápas, tak jsem ještě pořád ochotný letět. Ale třeba jenom do Zicka, pak už ne. Asi bych to zvládnul i potom. Úvodní zápas je Francie, Nový Zéland na samozřejmě Saint-Denis 100 000. To bude asi bomba. To bude asi zajímavé. Dobrý, kurzy ještě vypsané nejsou, typáč nebyl takhle jakože rychlej, koukám to tady. No, myslím, že během odpoledne už budou pak na postupy a to. To bude chvilku ještě trvat, no. Ale jsem zvědavý, jak by šlo Spartu na postup. No, kolik byste dali kurz? No určitě nižší než na nepostup z té skupiny. To za mě musí být 100%. Jakože Sarre Betis bude favorit té skupiny, to je jako jasný. A pak budou teda asi kurzově favorit jako Rangers spíš než Sparta, si myslím, že to taky udělá jako typáč. Ale já bych to opačně. Co říká Kuba? Že bych dal asi Spartu, já s tím jako moc nesouhlasím s těma Rangers, jako možná že jsou jako z lepší ligy, nevím, ale když si vezmeš i ten výsledek Dynamem teďkon a nějakou jejich minulost, když už Rangers jako hráli, taky už to nejsou ty Rangers, jaký bývali. Já nevím, já bych dal si Spartu jako druhého favorita, nebo aspoň to tak cítím jako osobně. No.
Já taky, ale myslím, že bookmakers to uvidí trošku jinak. Tak schválně. OK. Pojďme ještě, když už máme tu pohárovou tu, tak pojďme ještě, mimochodem jsem si psal se Standou Teclem, který, říkal jsem si náhodou, nepřijde nám k tomu něco říct, ale říkal, že by rád, ale nemůže kvůli nějaký věci, co nechci zveřejňovat, to je jedno. Pojďme ještě se podívat na Ligu mistrů, protože k té jsme se nedostali. Tam je taky rozlosováno vlastně už ze včerejška. A ještě k tomu koeficientu. Viděl jsem koeficient, kde se to velmi blíží, že bychom měli mít snad šanci jako poposkákat Norsko, nechat hodně za sebou. Je tam Turecko. Kurňa, kde to mám? Počkej. Kde to musím najít? Což by znamenalo, že by konečně někdy taky jsme mohli mít přímý postup do Ligy mistrů, nebo jak jsme na tom teď s těmahle? Boj o nejlepší patnáctku. V tuhle chvíli vypadá takhle. Jestli to je dobře vidět. 14. Norsko, 13. Srbsko, 12. Švýcarsko. A my jsme z 18. A to je přesně jeden z těch důvodů, proč když se chceme jako co nejhratelnější soupeře, s kterým uděláš co nejvíc bodů, protože se ti to ve výsledku potom jako vrátí. Jo. A já myslím, že i ten los tady tomu jako hraje do karet. Že prostě se ty body dají dělat tady s těma soupeřema. A předpokládám, že v případě Plzně to pak bude dost podobný. Takže... A nejlepší patnáctka znamená co? Jedno místo v Lize mistrů? Nejlepší patnáctka, jestli já se nepletu, znamená, že mistr do Ligy mistrů. Český mistr samozřejmě. Ale nejsem si tím na 100% jistý, protože tam samozřejmě už bude přišli se mi ten nový formát té Ligy mistrů, který mě teda jako trošku sere, takže já zatím jako ho docela jako bojkotu a moc se nesnažím o tom něco jako hledat. Ale jestli se nepletu, tak to už je od příští sezony, ne, Kubo? Podle mě. Jo, jsme na tom asi podobně jako ty, ale já myslím, že za to, že vlastně tady ty koeficienty, kdyby se nám tady ta sezona povedla, že se to neprojeví podle mě hned, že tam je vždycky nějaký několik let odstup. Že vlastně neznamená, že tahle sezona bude povedená. Budeš mít minimálně 5 míst v tom. Jo, 5 míst, no. Což už je zase, že ti dává větší pak šanci dělat ty body, no. Místo do předkoligy mistrů a 5 do poháru. A dva týmy do předkola Ligy mistrů, jeden do předkola Evropské ligy a dva do předkola konferenční ligy. Teď jsi měl vlastně předkola jenom Spartu, že jo? Slávě ti hrála vlastně Evropskou ligu. Liga mistrů 24-25 bude ten novej ročník. A bude vlastně 8 zápasů ve skupině místo těch dosavadních 6. No, To je ten nový systém, no, který oni dělají a s kterým já nějak prostě jako konzervativec, vole, a příznivec tradičních hodnot a skupin po 4, vole, 2 postupujou, mám prostě problém se zatím statožnit, se přiznám. A když jsem se zvykl na změnu formátu v playoff NFL, vole, tak už si zvyknu na všechno. No a tady se píše, příští rok máme taky 5 zástupců. Nejsem si jistý, jestli je to už daný v tohle chvíli, myslím si, že se o to ještě furt hraje. Já mám za to, že tam je to za ty minulý sezóny, takže by to klidně mohlo být, protože tahle sezóna se promítne, kdyby byl ten formát, tak se to promítne třeba až za 2-3 sezóny, tady ta úspěšná by byla. Takže klidně je to možný, že to je nějaký dojezd třeba za poslední 5 let nebo 4 roky, já přesně to bych kecal, ale myslím, že tam nějak to funguje. Jo, přesně tak. Je to vlastně minimálně od sezónu. Teď se nám lidi smějou, že v tom nemáme úplně přesně, ale jako upřímně, kdo v tom úplně přesně, jako kdo v tom neleží, tak si myslím, že to fakt není, nebo takhle, já v tom jako kovaný nejsem, to si klidně přiznám, ale není to jednoduchý tady tyhle ty věci ani pro lidi, kteří v tom jsou konec konců spojenci na fotbalisty, ty většinou vědí úplně nejmín, ty vole. Takže
Takhle my vlastně jsme dělali Spartu a ta poháry moc nehrála, takže nás koeficienty nikdy nezajímaly, takže... Ne, ale třeba já se přiznám, že mě jako fakt koeficienty jako vlastně doteď jako moc nezajímají, ale mi to vlastně ukradený a kdo kam postupuje a kolik máme míst, mě začne zajímat tak 10 před koncem ligy, ne, že jako. Do té doby mi to vlastně jako úplně uprdele, že to jako řeknu, jsem si úplně v pohodě, jako. Je to tak. No, my jsme... Realita je taková, že loni jsme 15. místo jen tak udrželi, takže vlastně to je to, že příští rok máme těch 5, což vlastně je to, co zmiňoval pan Tvrdík, když jsem s ním mluvil, že tam je vlastně jakoby ta Liga mistrů pro vítěze i pro poraženého ve smyslu těch předkol. Tohle, to, co jsem ukazoval, je tabulka koeficientů po třetích předkolech. Jo? To znamená, naše ztráta na 15. místo, které nyní drží Ukrajina, je 1,25 bodů. Pro reálnou šanci se dostat do top 15 nutně potřebujeme Plzeň v základní skupině, to se podařilo. No, tak uvidíme, co dostane Plzeň, ale ta tabulka vypadá tak, že můžeme předpokládat, že Rakousko a Turecko má poměrně velký náskok, který nedoženeme, no a jsou tam Švýcaři, Srbové a Norové a Ukrajinci, který potřebujeme vlastně nějakým způsobem doťuknout anebo z té patnáctky prostě vystranit. Izrael a Dánsko. Dánsko tam má koho? Kodaň a nepamatuju si, jestli tam jsou ještě nějaký ten další. Ten je tam podle mě v té konferenční lize určitě. A tak zase Slávě má to, že nebude, jo? Tak kdyby je dvakrát svakla, tak my si pomůžeme, jim uškodíme. No, jakože není toho málo. Ale nemusíme se tím jako nějak extrémně zabývat, protože to se bude hodně ještě hrát. Pojďme se zabývat tou Ligou mistrů, podívat se na ní a pak můžeme spokojeně vlastně jakoby skončit. Liga mistrů skončila... Cože? Skupina F, tam je moc hezká. Přesně tak, to jsem chtěl říct. Skupina F, to je klasický zabiják. To je skupina PSG, Borussia, ACčko a Newcastle, který teď určitě dostat nechceš. Protože se můžu říct, má všechno, co má mít. A je to skupina smrti, ne? Asi to se shodneme, že to je nejzajímavější skupina z těch všech. Yes. Byť samozřejmě může si říct, že Dortmund bez Bellinghama a PSG, že jo, tam bez té trojky nebo bez dvou z těch tří, ale furt je to prostě, že jo, samozřejmě těžký. A já si právě si myslím, že Newcastle jako bude vlastně v té skupině úplně v klidu a postoupí. Je to možný. PSG má 2,20 na postup, Newcastle 3,20, AC 6 a 6,50 Dortmund. Tak vidíte to stejně? Yes. Asi jo, ten Dortmund s ACčkem na tom nebudou tak dobře jako ty dva, no. Zajímavá skupina pro nás je Feyenoord, samozřejmě, protože tam máme Hanska teďkom a Lingra. A ti mají Atletico, Lazio a Celtic. Tak to vypadá jakože taky hratelně, ne, pro ten Feyenoord. To by mělo být, no. Tak tam se asi to Lazio bude takový jediný, co může trošku tam jako dělat vyrvá o to druhý místo postupový, ale Feyenoord podle mě... Lazio začalo blbě, jsou vlastně dvě prohry, že jo, na začátku italské ligy. Pro Feyenoord jako velká šance jít dál, no, určitě. Celtic, tak to se vůbec nebavme, že jo. A jinak jsou taky jako, že za mě Kodaň dostala teda, která vyřadila Spartu, dostala Bayern a Manchester a k tomu Galatasaray. Tak nevím, jak moc velký souboj o Evropskou ligu to pro Kodaň bude, ale má nejhorší kurz na typáči a to takže 45, zatímco Galatasaray 15, United a Bayern s ní favoriti. Těžký pro tu Kodaň, jakože. To je taková ta jako skupina hezká pro fanoušky, že to budou krásný výlety, uvidějí ty hvězdy, ale fotbalově z toho budeš mít úplný nic. No. Taková ta plzeňská skupina posledně? Tak. Arsenal, Sevilla, Eindhoven, Lan. No, triky. To Lan není, to nejsou žádný vodu závadla, jako. A tak zase tým, který hrál v Anglii o titul, tak by to vůbec neměl jako rozlišovat, ne? To je zase trošku takový... Nemáme strach.
Nemáme strach, samozřejmě, že ne. Jsem dokonce koukal, ty Arsenal je podle mě čtvrtý největší favorit na vítězství Lize mistrů. Kurzově. Jo. Tam vrátil asi po 20 letech do Ligy mistrů. A hned na vrchol. No, tak vy máte problémy doma, na tož pak potom Lize mistrů. Na to... Já mám Arsenal docela rád, ale... Loni se to mělo zlomit. Letos to nevidím. Já taky ne. Loni se to dorbalo, ale letos to taky nevidím. Letos to bude zajímavý. Já si myslím, že letos Premier League bude jako zajímavější ještě než loni. Že tam víc těch týmů. Samozřejmě škoda trochu, že ten Liverpool začal kulhat na obě nohy. Hmm. Ale uvidíme. Myslíš, že to bude zajímavější? Já teda myslím, že ne. Že to právě naopak. Že loni tam aspoň byl ten Arsenal. Teď si myslím, že to nebude vůbec nikdo s tím asi ty jako. Jo, myslíš, že odpláknou daleko? Myslím, že odplavou, no. Co bude pro City letos, když vyhráli Ligu mistrů i Ligu, co pro ty kluky bude jako gól? Vyhrá to znova všechno. Nějakou prostě sérii bez porážky nebo něco takového, aby... Být ten sezona. To známe, my, co jsme fandili Arsenal už roky, tak to známe. To jo, ale to vlastně jako asi si těžko můžeš to, tak když jako to tam někdy začne se blížit, tak si to, ale to si asi nedáš jako... Ne, to nejde. To je těžký. Ne. To je těžký. Jak říkám, no, prostě vyhrát to znova všechno opět, což se jim klidně může povést na všech frontách. Hmm. Ale lidi se strašně zajímají, co budeš dělat, když odcházíš z Deníku Sport. Rozloučíš se na Twitteru, chceš něco k tomu říct? Hele, asi ani nechci upřímně, jako nemyslím si, že je nutný, aby to někdo jako věděl a jediný, co vlastně můžu říct, že se nenechám v tuhle chvíli někde jako zaměstnat, to znamená, že si stoupnu na svoje vlastní nohy, budu dělat víc věcí, některý si myslím, že není potřeba jako někde jako říkat a některý ty lidi uvidí, pokud nás budou sledovat dál, víc bych tomu asi neříkal v tuhle chvíli. Mm-hmm. Takhle jednoduchý to je. Hrad v Karpatech. Ne, to vůbec, ale tak jako hele, teď jako přijímám nějak samozřejmě tím, že prostě jsem nějakým způsobem osoba veřejná, v určitým aspektu to beru, ale z mýho pohledu ne úplně jako ve všem. Jo? A co chci, aby ty lidi viděli, že dělám, tak to uvidí a po zbytek prostě to je jako můj biznis. Jednoduchý. Jasně. No, v každém případě zůstává tak nějakých jakože 10 dní do toho, myslím si, než spustíme placený kanál Kudy běží zajíc, tak je vás tady přes 3000, tak si to můžeme říct, jak to bude fungovat. Protože skupiny v Lize mistrů jsme víceméně probrali. Ještě řekněme, že City mají Lipsko, Bělehrad a Young Boys Bern. Tak to zrovna nepotřebujeme, aby Švýcaři sbírali body, ale pro Young Boys Bern je to trošku hratelný, Lipsko a Bělehrad? Podle mě ne, podle mě i ten Bělehrad bude lepší. S Galerem Kangou a Petrem Olejankou, že budou vejš. Takže pro nás dobrý. Ne, Lipsko bude našlápnutý a souhlas s tím Bělehradem, takže tam jako pro ně těžká skupina strašně. No a Barca má Porto, Šachťar a Antwerpy, tak ty můžou běhat pozadu a stejně postoupí. Nasvědčili los, očividně, takže... To je klasika. To by mě zajímalo, co si říkají vlastně ty velkokluby, jakože, víš, my jsme o tom bavili, co tady si říkají ty malokluby, sorry, Spartoslávie a Plzeň, ale co říkají ty velkokluby si před tím losem, jakože přesně, dostaňme nějaký 3 sráče, vole, ať máme klid a může hrát Bčko a soustředíme se na ligu. A pro nás to začne v té vyřazovací. A nebo si říkají, jednoho silného, ať vyděláme nějaké jako kačky a můžeme nastřelit lístky, nebo co se takhle říkají velkokluby? Hele, já si myslím, že pro ně jako, či by asi chtěli spíš těžší skupiny než lehčí, protože za prvý na ty Antwerpy, na Šerif, teda spolu tady ty kluby nepřijdou lidi. Jo, to prostě nevyprodáš podle mě Nou Camp nebo Santiago Bernabeu, nepřijde 80 tisíc lidí. Když tam hrála Plzeň, tak taky nebylo tolik. A vlastně nikoho to moc nezajímá, tady ty soupeři. A ještě vlastně hrozí, že to dopadne nějakou ostudou, jo? Jako když to Real prohrál s tím Šerifem, teda spol doma. Takže vlastně myslím si, že a oni několikrát to byly řečení, když se řešila Superliga, oni nechtějí hrát s Plzní, s Spartou, s Antwerpama,
s Bernem, oni chtějí se měřit s těma nejlepšíma a produkovat z toho ty prachy a tohle je zajímá, no. Prostě je to biznis pořád. Tak, skupinu přežil, pak to pro ně začne, to soutěž. Jo. Ty velký prachy jsou za to, že vyhraješ tady. Ty lístky jsou sama sebou v těchto městech, víc, protože ve finále v Barceloně vždycky dost lidí, kteří se chtějí přijít podívat na fotbal. Ani nemusí, kdo ten hraje. Jo, souhlas. No, tak jo, tak ještě k tomu k placené verzi, kudy běží zajíc, protože je to velký téma pro spoustu lidí, což je fajn, tak to, co vám vlastně chceme nabídnout, je extra v obsah. To znamená, tohleto naše povídání, klasický zajíc, zůstane nezamknutý. Tady někdo píše, vole, a to vždycky miluju, když píšou lidi, kteří nemají jméno, nedostaneš ani korunu na placenýho zajíce SRPS. Tak my se jdeme na tebe. Jo, přesně, my to unesem a klidně ti i řeknu, že se jdeme na tebe úplně v pohodě. každému, co jeho jest. Takže, ale v placený verzi bude přesně to, co nestíháme. To znamená poháry, protože když řešíme ligu, málo kdy se dostaneme k poháru. Zahraniční ligy, Češi v zahraničních ligách, speciální rozhovory s velkými aktéry, především samozřejmě zase z hlediska Čech a Slovenska. Speciální rozhovory s lidmi ze zákulisí a top managementu. A určitě tam bude hodnocení vlastně a pohled do zákulisí nikoli našima očima, ale očima lidí, kteří v těch jednotlivých klubech působí. Pak máme další velký sny, který jsme s Vacínem probírali o tom, že bychom dělali nějaký výjezdy, blablabla, ale to prostě jako nechci úplně teďkom říkat, protože neslibuj, co není jasné. Na to je čas, ale uvidíme. A bude to tak, že vlastně jsem to tady dlouho řešil a uděláme to nakonec na Hero Hero. Už to tam celé připravuju. Asi to rozdělíme finančně, že první skupina lidí to bude mít za nějaký peníze a ta druhá skupina od určitý hranice, pravděpodobně 3000 lidí, to bude mít za nějaký peníze. Čímž pádem ti nejvěrnější dostanou největší šanci ušetřit nějaký mrzký peníz. No a buď vás to bude bavit a nám to dá prostor zaplatit lidi, kteří prostě se o to taky nějakým způsobem budou starat, a nebo vás to bavit nebude a vysedeme se na to, což je taky úplně v pohodě. Jo? Jsou jenom dvě cesty, úplně jednoduchý. Jsou jenom dvě cesty. Takže tak. No, a to je celý. Chceme si ještě něco říct? Asi nebudeme čekat na losování konferenční ligy. To si můžeme pak říct po víkendu. Přesně, to si řekneme po víkendu. No. Sparta a Slavia věříme, že vyhrajou, že jo? A pravděpodobně i Plzeň. No. A o víkendu teda fotbal. Ty si máš sazeno? Máš, víš? Na sázené zajíce mám? No. Stojíš si zatím, že jsi měl Liberci? Já myslím, že žiju. Já jsem měl jedničku na Spartu. Ty jsi měl postup a já měl podle mě jedničku. Mám dojem, jestli se nepletu. Počkej, já se podívám. Ale možná se to nepletu. Ne, žijou oba tikety. Ano. Tak ježišmarja. Ty jsi měl jedničku a měl si počet gólů v zápase na Slavia Zoria víc než 2,5. Což teda v 80. minutě. No. Zajistě. A teď ti tam hraje Jablonec proti Budějkám. Máš na Jablonec. Máš na neprohru Mladé Boleslavy v Ostravě, což se mezi 8 a respektive 6 to začíná. A máš Plzeň doma s Bohemkou. No? No, ty by si hlavně měl vykešoutovat ten svůj tiket, kde máš ten postup z party s kurzem přes 3, že ti to 100% jako na nějaký kravině ligový spadne. Ale ta je málo, vole, tam je 2500. Na cash-out ticket. To se jako oni ty cash-outy okrádají, ty vole, no, to je pravda. Ty přesně okrádají. Takže já uvidím, prostě mě v neděli hraje Sparta, kterou jsem dal v Liberci, já jsem si dal double tenhle víkend na Spartu. A teď bych jí věřil víc než před 3 dnama tý Spartě v tom Liberci. Pod dojmem no tak toho... já věděl, proto jsem věděl, že bude mentalita vítězná. Mimochodem nehrál Kabaret nehrál.
Bude hrát? Nebude. Vlastně. Tři zápasy. Nebude hrát ani zápasy. Je to dost? Pokud se Sparta se může odvolat po uplynutí jako poloviny trestu, což je dva zápasy, ale ta šance, že by jim to zrušili nebo zredukovali, je vlastně skoro nulová. Takže myslím, že to vlastně Sparta ani neudělá a na derby nebude. Je to tak. Okay. No. Jako to bylo jako očekávaný asi ne, jako někteří ty lidi na Twitteru psali, že by mu dali zápas, maximálně dva, ale jako za tuhle tu klukovinu si myslím, že to je ještě jako dobrý trest, ty tři zápasy. No. Pojď se nažel, jako zůstává celá. OK. Mimochodem neprobrali jsme vůbec nároďák, to tady taky někdo zmiňuje a na to budeme mít prostě potom jako víc času. Zahraniční. V některých sázkovkách. Vítězství je skupině Betis 1,5, Rangers 4,3, Sparta 7,5 a Limassol 11. To je, co jsem říkal, no, oni ty bookmakers uvidí ty Rangers jako větší favorit než tu Spartu, ale to pak samozřejmě dává nám příležitost to využít. To je hodně herní, to je to, no. Bude Sparta posilovat nějak extrémně ještě kádr teď vlastně v tomhleto momentě? Když udělají toho Ekvádorce na pravou stranu, a myslím si, že budou OK. Že už jako v tu chvíli nebudou podle mě nucený úplně něco. Že se o tom dlouho mluví, že jestli má někde Sparta jako nějakou díru, tak to byla právě ta pravá strana, kterou tady tím zacelí. Uvidíme, jak moc efektivně. Ale jinak si myslím, že Sparta nemá pak už jako prokazatelně v tom kádru nějakou jako mezeru, kterou by teď musela nutně na poslední chvíli řešit. A mohlo by... Taky... No, promiň. Jak vnímáš Olatunji, Kuchta, souboj o prvního útočníka, respektive bude teď jako se hrát na dva? Protože Kuchta znovu včera vypadal, když šel z toho hřiště. Samozřejmě nemůže být šťastný, ale neumí to skrývat ty emoce teda. Budu se muset naučit spolu nějak jako žít, no, a podobně jako to bylo s Čvančarou. Taky se nemuseli, že neměli se rádi, nebyli to kamarádi a Sparta je spojila a nakonec z toho byl titul, takže já si myslím, že oni se budou se naučit spolu hrát, když vlastně ten Kuchta vidí, ten Olatunji je platný, že ho asi jen tak jako neodsune. Pomohl jim teď hodně, takže si myslím, že to budou muset nějak vymyslet. No, ale tak ten Olatunji i v Liberci jako nehrával vyloženě hroťáka, hrával to z kraje, takže já si nemyslím, že by Kuchta byl na celou sezónu jako přikovaný na kraj, že se budou točit v tom útoku. No, on potřebuje dávat góly, on se pak chytí a bude v pohodě. Jo. OK. Tak když to říkáš, tak je to... Pokud nebo jde ještě. Ještě podali ta možnost, ale asi to nevypadá, ne? Asi si měl pravdu tady v tom, co jsi říkal. Téměř jistě si myslím, že ne, protože jak jsem říkal, většina těch trhů, myslím, že i Dánsko se zavírá dneska o půlnoci. Neměl jsem z toho ani včera jako úplně dojem, že by jako se chystal někam jako jít. Teda, musím říct. No a tak ta fotka zamilovaná, ta ho mohu říct za vše. No ale nevíme, jak on to bral. Tušíme Kásu, ten si to vylepil na Twitter, u Kuchťáka nevíme. Odejde a řekne, ty vole, tohle. Já se bál, že mi dá hudlana. Já se na to Kásu zeptám, až ho někde potkám. Ale v televizi byl záběr, já jsem si to pak pouštěl ještě doma a v televizi byl záběr, jak ten Priske přišel k tomu Kuchtovi a podíval se na ním takovým tím pohledem jakože, no jak to nazvat, takový to, jakože věděli oba, jakože, že se to jako povedlo, jako takový to tak vidíš, jak se to jako dokázalo, ale v těch očích si viděl, jakože tam třeba něco asi občas je, jo, jakože, no, tak tohle už se smějou, ale když ten Priske k němu přicházel, tak to bylo takový to jako, no, tak vidíš a jedeme dál, no, ale něco tam asi bylo, nebo jako, tak jako Kuchta, vždycky tam něco bude kolem něj. Jde o to, jestli ho pásnou po ramenou nebo po zádech nebo po zadku potom. A to nevíme z té fotky. To je důležitá věc, ty vole. To se ukázalo v naší debatě, ty vole, která nekončí já, vlastně. Já jsem na to koukal, jak jsi tam to včera jako pustil to Twitter, já jsem jenom kroutil hlavou. Vlastně. Ne, tak já občas, když mám chvíli, tak jo? Jako něco tam pivnu. Ale hele, co mě vlastně jakoby sere všeobecně, když vlastně někdo diskutuje pod nějakou přezdívkou, ty vole. Vůbec se mnou nemluv, vole, pod nějakou přezdívkou, víš? To je takový hovno, jako, že...
tady, vole, dejme tomu, prostě někde jako napiš, ale když chceš jako reálně diskutovat, tak, vole, ne, pod přezdívkou, jdi do hajzlu, vole, ono to je jiný, když se postavíš za to svým ksichtem, za svůj názor. Prostě to je prostě pro mě jako základní úroveň, to je první věc. A že spravuješ nějaký profil, tak to, to prostě taky neplatí, jako. Alespoň v mým světě ne. Nic, asi stačí. Asi yes. stačí. Tak, skupiny jsou nalosované tak, že by to mohlo vypadat zajímavě. Mimochodem, jak to je potom, dokdy se propadá do konferenční ligy? Pouze ze základních skupin? Pak, když vypadneš ano. evropský playoff, když tak jsi vypadá... Když jsi třetí v základní skupině Evropské ligy, tak se propadneš vlastně do prvního kola té jarní fáze konferenční ligy. Někdo tam postoupí, většinou se tam propadává. Jasně. A v konferenční se tam prostě dva postoupí a zbytek prostě ende. Nazdar. OK, tak budeme držet Plzni, aby za půl hoďky řádově dostala někoho zajímavého a o tom už si budeme vyprávět příští úterý, nebo kdy se znovu uvidíme u klasického zajíce. Děkuju, kluci, moc, že jste si udělali čas. Taky, pěkný víkend, borci. Díky se, čau. Čau. Děkujeme i vám a hezký víkend. Adios.